adventní hudba, sváteční nálada, voňavý svařák a stovky lidí. Tak to vypadalo na Slovenech před radnicí, těsně před rozsvícením vánočního stromu. Lidé si to prostě užívali. Každý rok jsme tady, takže ho prožíváme. Krásné písničky, prostě všechno krásný. Čekáme na rozsvícení stromečku a chodíme sem každý rok. Klasicky, se svařákem. My vymetáme všude, kde se rozsvící stromky, tak tam si dáme svařák. A musím vám říct, že kluci z Kotrovaho dělají dobrý. Já jsem včera začala péct cukroví, takže tradičně. Jakmile dospíval sbor pod vedením Jaroslava, přišla slavnostní chvíle odpočítávání a rozsvícení vánočního stromu. Já doufám, že se nám to podaří společně dneska rozsvítit. 3, 2, 1... Dneska je první advent, začíná adventní čas. Je to doba po radosti, očekávání, naděje. Pro mnohé z nás je to ale i pečení cukroví, úklidu, vánoční výzdoby, takže i tak trošku schonu. Chtěla bych popřát všem spoluobčanům, aby to brali s vánoční atmosférou, koledou, v klidu a aby vzpomněli i na své blízké a užili si vánoční svátky mezi sebou. Aby jim třeba ta laskavost a ohleduplnost vydržela po celý příští rok, nejenom po dobu toho adventu a po dobu těch Vánoc, ale i dál. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.